Hezký dobrý večer přeji vám všem divákům televize Barrandov. Jsem rád, že jste opět na Cibulce. Pojďte se podívat. Dneska, troufnu si říct, bude o zábavu postaráno. Mám tady dva manželské páry. Tato SMS-kující dáma, to je Heidi Janku. Komu píšeš, prosím tě? Píšu jedný produkci, že OK. Výborně. Ivo Špavlík je tady taky. Manžel, hele, usmívám se, to je dobrý. Tady, ano, pan Jiří Pracný, to jste dostal od manželky k jídlu, to je suchar, ne? No, takhle mě občasňuje. To je krásný, dneska před výkonem. Dneska je výjimečně dobrý. Výborně, já se na to hned zeptám. Dobrý večer, Petro. Mauzta. Ale to jste tomu svýmu starýmu nemohla aspoň polívku udělat, to je Neverlej. No ne, ale teď on taky furt hubne. On furt hubne, takže suchar je na správném místě. Ideální, tomu stačí. No on se furt stěžuje, že moc vařím a že je tlustý, tak dneska má dietku. Vidíte, dámy, to je recept pro vašeho tlustýho manžela. Ano, to je naše marketka. Pojď se ukázat, díky ní jsme tady všichni krásný. Slušíme to? Strašně. Tak, jdeme na to. Dobrý večer. Děkujeme, taky vám to sluší. Hezký dobrý večer vám tady v Pražském divadle u hasičů. Zdravím vás doma u televizních obrazovek. Jsem rád, že jsme se opět sešli tady na Cibulce. Možná si vzpomenete, že kdysi už jsme tady měli slavné páry. Tenkrát byl fígl v tom, že jeden z párů byl slavný a druhý ne, a my jsme zjišťovali, jak se jim žije. Dneska tady máme další dva páry a ty jsou zajímavé v tom, že oba dva jsou slavní, ale ještě k tomu oba pracují ve stejné branži. Jsou to muzikanti. Jaké to je potkávat se nejenom doma, ale i v zaměstnání? Nelezou už si někdy třeba tak trochu na nervy? Na to se budeme snažit přijít. Já mám moc rád tu scénku, jak manželé vypráví anekdotu. Znáte to, Jiřina Bohdalová nebo Alena Vránová? Protože většinou je to tak, já nevím, jestli jste to někdy zažili, když manželé něco vyprávějí, jednu historku, tak máte pocit, že každý byl někde úplně jinde. Že snad ani nejsou manželé. Hned na začátek vyzkouším, jak to bude u prvního páru. Dámy a pánové, přichází první dnešní host, pan Jiří Pracný. Dobrý večer. Posaďte se u nás. Děkuji. Netřeba představovat Jiří Pracný, manžel Petry Černocké. Hele, využijeme toho, že je vzadu. Poslouchá nebo tak jako co tam dělá? Myslím, že poslouchá. Jo, je ona ten ostříž, že teďka říká, co on tam řekne, co řekne dobře, co řekne špatně? Bojí se, že řeknu nějakou volovinu. Ale nevím, možná má jedno ucho trošku jako napnutý. Hele, tak, no, tak budeme pomlouvat, třeba sem vběhne. Hele, mě by zajímala jedna jednoduchá věc, jak jste se seznámili. Ta opravdu první chvíle, kdy jste zaznamenal, že existuje Petra Černocká, kde to bylo, kdy to bylo, co jste měli na sobě, zajímají mě podrobnosti. Takový to, co si chlap pamatuje celý život. Bylo to 16. července roku 86. Vím to úplně přesně. Kolik bylo hodin? Ale jestli byl letní nebo zimní čas. To ještě no ale 16. července? Července, tak to možná letní bych typoval. No a takový to první rande? Bylo to při vystoupení, když jsme už hráli s kapelou. Ano, ano. A my jsme to měli tak koncipovaný, že přišel solový zpěvák Jirka Štědroň, začal sám s kytarou. A pak nastupovali jednotliví muzikanti. Přišel varhaník, byl tam minutu, pak přišel baskytarista, byl tam taky chvilku a bubeník. A my jsme s Petrou zůstávali zádu sami v tom zákulisí. Teď to začíná být zajímavý, tohle tam, to se klidně dalo vynechat. No a tam se to vlastně jako odehrálo, no. Tam vlastně nám ta minuta stačila na to, já jsem se, pardon, ptal na první rande, ne? No tak ono to v podstatě jako bylo, že jo, už. Že to, tam to vzniklo, já jenom ti říkám. Kapela vystupovala na pódiu. Ano. Tam bylo publikum, no. Zatímco umělci vzadu. Ne, my jsme se jenom tak ocincávali. To nebylo jako. Jenom kouknul, jestli je po 22. hodině. Vocincávali se. No, to by ta minuta navíc nestačila. Jako, takže minutu a potom jste vyšli. A pak jsem šel já. A to pak oni Petra neviděli ty lidi, že je Petra chudák vocincaná. Vůbec netušili nic, ani kapela nic netušila. Asi dva roky vůbec nic netušila. My jsme se cincali dva roky asi. Za tou plentou. To je,
Teď budete vědět, že zatímco hraje kapela a když až za chvíli přijde zpěvačka, víte, co dělá v zákoně. Ale co ona tam teď dělá? Vy jste říkal, že poslouchá. Ježíš Maria. Tam je co? Hele, je tam Ivoš Pavlík, to je taky proutník, jako jo, rozumíte? Jestli, a to má minimálně teď 3 minuty, tam už může být cimcán. Já mám jistotu. Já jsem si jistý. Hele, tak, když Ivoš teda, no, ale dobrý, jako. Tak já ji radši zavolám, abyste byli úplně klidnej. Dámy a pánové, přichází Petra Černocká. Dobrý večer. Dobrý večer. Petro, upřímně, poslouchala nebo neposlouchala? Jo, jo. To říkám, no. Fakt jo? No, ale to je ten termín, to já o cincal nebo oslintal, to je takový vošklý. No, oslintal ne. No. Já jsem říkal cincat. Cincat? No, cincat to je hezký. Je hezký. Ale mně se navíc líbí, že každý v tuhle chvíli si pod tím představujeme, my vlastně nevíme moc, co se tam dělo, ale ta volnost, kterou jste nám dali, já si třeba myslím, že to vím úplně přesně, jo? Mám radost. A kdybyste řekli třeba, tak bych byl zklamaný, že nic se nedělo. Petro, říkal pravdu? Opravdu jo. To první, kdy jste se viděli, ano, tak ano. To bylo. A ten červenec to opravdu si pamatuje na den? Ví, i když jsme se brali a kdy mám narozeniny, já to všechno on ví. Hezky, dámy, teď závidíte. Čili to je ten chlap, který nezapomene s kytkou, řekne, miláčku, dneska se známe 2500 dnů. No, my to kytka. Máme, kytky ne, ale máme to taky docela vymakaný s těma dárečkama, protože já si naopak nepamatuju vůbec, kdy má narozeniny nebo něco tak, svátky nevím. Tak to děláme tak, že já, když mám narozeniny, tak to vím, že jo, tak dávám dárek jemu. Když já mám narozeniny, tak dávám dárky jí. Ano. A v podstatě to vyjde na stejno. A nemůžem to splíst nikdy, chápeš? To je dobrý. No. A Vánoce jako ty držíte normálně? Velikonoce, Nový rok, nebo to taky šoupete? To si pamatujeme, tak to držíme spolu. Ano, ano. Vzájemně si dávají dárky. Petro, jaká by byla vaše verze toho prvního randete, co se tam tenkrát dělo na tom vystoupení? No tak Jirka má vlastně pravdu, jo. My jsme chodili na to ještě úplně poslední a příležitost dělá zloděje, že jo. A musím říct, že... Ale ty jsi nic neukradla. No, prostě je fakt, že prostě, jak bych to řekla, já ho měla už vyčíhnutýho trošku, protože Jirka, když hraje na elektrickou kytaru, tak je děsně sexy, jo. On se přitom tak jako vlní to, ale ty kytaristi tak mají, jo. Takže mě se hrozně jako už nějak mě přitahoval, ale zároveň jsem se neusmělila fakt dlouho teda. A jak jsme tam v té tmě stáli, jak já jsem ale se jednou takhle jako... My jsme se takhle o sebe otřeli jak kapři. Jo, to bylo to voci, já čekal jsem něco většího, ne, že tam probíhalo. My jsme její křičky jsme chtěli, aby jsme nějaký. To dělají eskimáci nosama, ne? Tohle, to něco na ten způsob, aby si nikdo nepředstavoval nějakou smršť, jo? Ne. To ne. My jsme slušní, dospělí lidi už byli v tu dobu, takže smršť jsme... Smršť v podstatě nepřišla nikdy. Chodíte radši spolu, třeba do zábavných pořadů, nebo zvlášť? Jo, že máte třeba tu volnost, že řeknete, hele, on tam není, ona tam není, řeknu cokoliv a pak to třeba v té televizi ani neuvidí? No, to on určitě neuvidí. Já když jsem v televizi sama, jako to vůbec nezajímá. On to nikdy nevidí. Nebo když jsem napsala knihu, on ji nikdy neče. On prostě u čeho není, tak to prostě vypouští. Čili úplně. Vy vo Vánocích bojkotujete Saxánu? Viděl jste to někdy? To je takový film. Já jsem ji neviděl nikdy celou, ale... Viděl jsem vždycky jenom kousky. Jak to? Ale možná, že už jsem viděl všechny ty kousky, takže vlastně jsem jí celou viděl. Ale nikdy jsem neseděl od začátku do konce. To se koukněte, to je moc hezký film. Já, jo. No, no, pěkný. A čarodějnička tam. Já vím, jako po čem to je, ale nikdy jsem jako celou jí neto. No. Hele, to je a knížku kouzen. Taky ne, a přitom se tam píše i o mně. A to jako schválně si to nečtete? Ne, ne. Nenajde ten motor. Schválně určitě ne, to prostě tak je. Není čas. Je čas. Času je spousta. Uvidíme, jak je to v tom druhém manželství, které právě teď dorazí, ale opět nejdřív přichází pán, dámy a pánové, pan Ivo Pavlík. No, cvičili jsme ty příchody celý odpoledne, ale tohle bylo nejefektnější. To je, on to umí. Hele, jak se sune. Lísa se. Pavlíku, trošku dál. Protože tady ještě není Heidi, že jo? Ano, manžel Heidi Janku, samozřejmě, dobře víte. Já začnu možná těma instrukcema, Ivoši. Byli? Já sleduju Heidi, že neustále jakoby tě opravuje, že se máš usmívat, že nemáš vypadat takhle smutně. Nejhorší na tom to, že v mém věku, jestli se usmíváš a nebo brečíš, to není pozdě. Takže tohle je teď úsměv, jo? No, jde to.
Ivoši, prosím tě, první chvíle, kdy jsi zaznamenal, že existuje Heidi Janku? Kdy jsi někde zaznamenal? Kdy to bylo, kde to bylo, co se dělo? Povídej. Tak data nevím, vím, že to bylo nějak 1800. Ale vím, že někdo mě potkal a říkal, v Ostravském kulturním domě zpěváková zpěvačka, má dobrý nohy, moc se nehýbe a vypadá tak, jakž tak. Tak mě to zajímalo. Tak jsem šel pak jednou tam, to bylo, vedle bylo kino, tak jsme šli do kina. Jsem tam měl s jednou kočkou do kina. No a šli jsme se na ní podívat. A? Úžasná. Čili nevypadala jakž takž, ale výborně. Jako vypadala fakt docela dobře. Měla tenký nohy, takže bylo vidět přes ty nohy až na Ostravskou radnici, ale... Vážila... To je hrozný přirovnání. Vážila 30 kilo. Jo. Ona byla strašně hubená. Jo, takže jsi si ji vykrmil potom. Jo. Jo. První rande. Jak probíhalo, kde probíhalo? Takže kouknul ses přes ty nohy na tu radnici a kdy proběhla kontaktáž? První kontaktáž byla na Bratislavské Lyře. Když jsem ji pozval, ať se přijde podívat, jak to vlastně má vypadat na tom jevišti. Přijela? Přijela s tím úmyslem, už tam potom bylo všechno. Jsi to vzal hodně hopem teda? No, jako... Hodně. Hodně, takže taky... Hned. Teď si doma říkáte, no jo, v tom show businessu, my si mysleli, že takhle nějak to tam chodí. No, zeptáme se, jaká je pravda. No, a co asi si... možná, že kecám. No. Teď si to třeba splet s úplně jinou zpěvačkou na té lize. No. Je to možný. Bůh ví, kdo to byl? Že někdy říká, Heidi mi teď říkala prostě, že nemluv o věře, protože ta je úplně jiná. Třeba to byla ona. Hele, zeptáme se, třeba tam vůbec nebyla, třeba v tom roce 18 ještě nežila. Dámy a pánové, Heidi Janku. Tady? Koukám na ty nohy, víš, jako my jsme se tady bavili o tvých nohách, víš, teď dlouze, takže všichni diváci jo. Teď no. Ještě jsem si nevzala kalhoty, co? Teď se lek, co řekneš. Já jak ti vyjdám v tom Intim Nightu, hele. Neboj, neboj. Jo, posaď se u nás. Děkuji. Posaď se u nás. Vyprávěj, jak to bylo? Kdy jsi poprvé zaznamenala, že existuje tento muž, viděla si ho, řekla si, s tím budu žít. No to, když jsem ho viděla, tak to potom ještě byla dlouhá doba, než jsem si řekla, že s tímhle tím člověkem budu žít. Protože ano. On to měl rozjetý na několik stran, když já jsem ho viděla poprvé. Jo, no a když jste se prvně viděli, to byla pravda. Hele, taky jsi vzadu šmírovala? Ne, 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 ne. Ty vůbec nevíš, o čem jsme se bavili? Ne. To buď ráda. No právě. To buď ráda. Třeba to vystřihnu. Když ho poprvé zaznamenala, když jste se prvně setkali, víš, jestli měl pravdu, jestli si to pamatuje dobře? Já jsem ho poprvé zaznamenala, když jsem zpívala s kapelou, která se kdysi dávno jmenovala Majestic, pak se museli přejmenovat na Proměny. V této kapele zpívala kdysi i jeho potom manželka Věra Špinarová. Teď si říkala, že o ní nemá mluvit. Proč? Hele, my víme všechno, proto jsem si vzal chlapa. Jo, ať si to neplete, no, jemu se občas jakože stírají ty rozdíly mezi mnou a Věrou a manželstvím s ním. A vy jste si podobný docela. No. I hlasově, co? Tudle ti říkal, že už si dlouho nespívala tu Javu 250, no, právě, proč to vyhodila no, z repertoáru, no. Víš? A to jaký byl Vítě Vávra? Toho já jsem nějak nezaznamenala. To si pleteš ten žil s Vondráčkovou. Ježiš, teď to... Už no. No, prostě zpátky. No a já jsem zpívala s tou kapelou a zkoušeli jsme v takovém kulturním domě v Porubě. A za tím kulturákem bylo letní kino. Zkoušeli jsme, přišel tam nějaký člověk s nějakou mladou, krásnou slečnou. Ano. A že jdou do letního kina a že slyšeli někoho zpívat, to jsem byla já. Ano. A ten člověk, co přišel s tou mladou slečnou, byl Ivoš s mladou slečnou. Ano. Ta už má někde vydrápaný oči, ta už... No, to nebyla to Věra teda. Byl to někdo úplně jiný. Tak byl tam Luďa, prostě, Ivoš... No, nakonec jsme skončili v tom letním kině všichni, i ta kapela, protože to vlastně byla jeho bývalá kapela.
Já jsem tam skončila, pak pro mě přišel na zkoušku můj bývalý manžel a tak jako taková velká rodina. No to je mazec, to je mazec, no. A tvůj bývalý manžel odešel s tou slečnou, s kterou přišel Ivoš? Ne, my jsme tam šli jako všichni najednou. Jako to bylo první setkání, kdy já jsem zaznamenala, jak vypadá Ivo Pavlík. Já jsem ho znala jakože samozřejmě bossa showbiznisu ostravského, ano. Ale nikdy jsme se neviděli z oči v oči. Pak mi Ivoš volal a přišel za mnou do bytu mé bývalé tchýně. Prej, podívejte, on tady hovořil o bratislavské Liře, kde jste se... No to se, ale potom. A oni už měli šmajchl kabinet. Ne, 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 říkal, že teda jako, že by to se mnou zkusil, že by ze mě chtěl udělat zpěvačku. A dostal mě na to, že mě hned v zápěti řekl, ale pozor, já vím, co v Ostravě kolujou za řeči o mě, že co neuteče, to dostanu. V žádným případě, ty máš tady manžela, já mám svou mladou slečnu. Ano. A prostě budeme spolu jenom spolupracovat na bázi, jakože kapelník, zpěvačka, ano. Producent, manažer a tak. A do dneška to tak vydrželo. Ano, a mě se to... Mně se to strašně líbilo. A tohle sdělení ti řekl intimně v tom bytě bučený od bývalý To byla pracovní schůzka. To byla pracovní schůzka, kdy mi teda nabídl spolupráci, že ze mě udělá zpěvačku. Zkrátil. Já to zkrátil. A mně se to líbilo, že se mě nechtěl jakože hned jakože vnutit do postele, tak já jsem byla nadšená, že no, jo. Jasně. A to byla jako, ta finta. To byla ta finta. Ty jsi naletěla. A hned v zápětí mě pozval do té Bratislavy. A tam... Krásný, hezký. Hele, tak ale klobouk dolů, shodli jste se opravdu ty historky, co víceméně stejný. Jo, to se vám povedlo. Jo. Na Cibulce se dnes ještě dozvíte o hygienických návycích Jirky Pracného. Já jsem se jako kočka, takhle prostě. No, a vždycky tomu dělá, hrozně to, smála. Ne, kočička se mi líbí furt. Nelíbí už taky. Ne. A o harmonickém manželství Heidi Janků. Jo, já si myslím, že ona mě nesere z ničem. Zůstaňte s námi až do konce. Já mám kamarádku, já vám pak řeknu, která to je, to známá herečka, která se rozváděla, protože víte, co dělal její manžel? Hmm. Byli spolu taky 20 let a ona mu vždycky ráno uvařila kávu, připravila mu a on přišel, vstal a první, co udělal, že si sednul k té kávě, zamíchal a ona už stála u té kuchyňské linky a čekala, že to řekne, protože to říkal denně 20 let. A vždycky řekl, kafíčko. A ona říkala, já jsem to na něm milovala, ty už jsem, že tam se byla načančaná v té noční košilce. Po těch 20 letech jsem stála u té kuchyňské linky s tím dranžírákem. A říkala jsem, teď přijde a řekne to. A to už jsou rozvedený. To je strašná věc. Ale máte něco takového, co ani po těch letech jako nejste ochotní tolerovat? Jirko, přišel jste jako první. Co dělá Petra, co je teda opravdu strašný? No asi to bude ráno jsem dost naštvaná. Někdy chce, abych něco udělal, to je šílený. To snad není pravda. Něco, to je náročná manželka, jako co udělal třeba? Třeba vynes koš, nebo hrozný věci jako. Ne. No, to chce, opravdu to dneska to chtěla zrovna taky, to bylo hrozné. Ale jinak my to máme vymyšlení, takže už dneska, že já ji nechávám ráno v podstatě kolik, tak půl hodinky, aby si měla na rozjezd. To si vůbec nesmím jako všímat. To, no, protože to jsem nesmím, fakt nebezpečná. Nesmím to přiznat, nesmím dupat po bytě. A vy dupete? Nemím hladno. Když si nevíme pantofle, normálně, tak dupe. Prostě takhle, on si nebere pantofle, říká mu to 30 let. Dupání a taky jsem dělal vždycky takový ksichty a jí to vždycky hrozně bavilo. Jsem dělal takový ksichty, vždycky po ránu. A pejska a takhle. A ona vždycky to, a dneska, když to udělám, tak už to nefunguje. Už není tak nadšená. Už to znám. A měl jsem se jako kočka, takhle prostě. A ona vždycky tomu hrozně smála. Ne, kočička se mi líbí furt. Nelíbí už taky, ne. Je výborný, on takhle vypadá, ale on není moc komunikativní, jo. On potřebuje zřejmě asi diváky a pak se rozpovídá. Ale... A on není doma takhle vtipný, není, normální? Není, on nic neříká, já ale... ho školím, já mu říkám, co psali v těch novinách, jak je to teď s politikou. A on se tak jako dělá, že mě poslouchá a to mě nejvíc naštve. Když jsem v nejlepším rozeberu tu situaci politologicky do toho jako vstoupím a vysvětluju mu, jak to teda je a on najednou říká, ale podívej si, jak ta Vajdinka leží na těch zadních, jak jsi to...
No. Protože ty mi ty zajímavé věci říkáš v nesprávnou chvíli. Aha. Jo? Když třeba já nevím, se zabývám něčím a ty začneš nedávno prostě jsem něco dělal na kytaru a víš, že ženská má dvě hemisféry. A to máš. To zase špatně už vyhodnotil. Bylo to o hemisférách. Bylo, ale to nedáš dohromady, taťko, nedáš. Ovšem, to je povzbuzující věta, když teď se chtěla rozhovořit vědecky a mlč, taťko, to stejně nedáš dohromady. Ne. Už ses pokoušel několikrát. Ale to už je dávno, já jsem byla na přednášce pana doktora Koukolíka o tom mozku, načerpala jsem tam spoustu zajímavých informací, chtěla jsem mu to říct. Ale on to Koukolík říkal, tyhle mozky nejsou stejný, ne. Zaplať pámbu. To je krásné, jak všichni si uvěříme, je to u nás doma všude stejný, hele, je to dobrý. No teď se dostaneme k vám, k vám. Tak Heidi, začnu tebou. Je něco, co Ivoš dělá a co teda opravdu tě vytáčí k nepříčetnosti? Co jsi ho to neodnaučila? Tak starýho psa novým kouskům nenaučíš. No? Já už jsem ho dostala zničenýho, takže... jako myslím, jako v tom vychování. Čím mě teda štve, on to dělá báječně. Ráno vstane dřív jak já. Oblíkne se a jde do našeho místního obchodu pro čerstvé rohlíky a denní tisk. To dělá denně, jako jo, tak to jako toho chválím. To je úžasný. Ty ženský v tom našem obchodě už ho znají a všecko. A on vždycky jde do obchodu a přinese nákup v igelitový tašce. Ale to dělá už několik let, 60, každý den. 60 a my těch igelitových tašek máme doma takový hafo, že já už nevím, co s tím. Už jsem mu říkala, tak vem si tu z toho minulýho dne, ekologicky, že jo? Ne. To je strašná věc. To je strašný. Ivoši, jak můžeš? Já jsem čekal, co udělá na tom nákupě, nebo že bude třeba laškovat s prodavačkou, nebo něco. Ne, tak to ať si užije. Přijde s igelitovou... To já jsem tolerantní manžel. Ať si užije, ale hlavně, ať mu to baba nedává do té igelitky. No, potom. Ale víš, co se stalo dneska? Přišel s igelitkou. Ne. On měl včera trošku teplotku, tak dneska jsem šla pro rohlíky já. A já, kráva, jsem si tu igelitku vzala taky. Ivošku, prosím tě, co dělá Heidi? Je něco, čím tě teda vytáčí, kromě toho, že ti krade denně igelitku? A teď se těším. Ne, já to zestručním, protože to, co vy říkáte, to jsou strašné hovadiny. Jsem rád, že se ti tady líbí, budem pořadu. Já si myslím, že ona mě nesere z ničím. Ne, to je krásný, to je taková ta věta, která se potom objeví v té upoutávce, ano. Poběží to celý týden, ano. Nikdo ten pořad neuvidí, ale tohle to si budou pamatovat, všichni říkají, ta Heidi je hodná, vy tam budete mít to dupání. Takže takováhle ideální, no stlousla od těch 30 kg, co mývala, takže jako přibrala, no ne přibrala, jako od té doby. Ani ne. On občas jako se tak na mě podívá a řekne, no. A jako doma se kouká nebo vždycky tě žene do té Ostravy, aby zjistili, jestli... Jako... Ne, ty nohy to jako to, ale trošku mi to teďka sedá tady do bachoru a to se mu moc nelíbí. Ne, protože zpěvačka na jevišti nemůže mít bachor. A já znám různý zpěvačky s bachorama a zpívají docela taky jako... Ježišmarja. No, teď jsem myslel, zpěvačka... že budete jmenovat třeba ta je to lustá taky jako to. Ale Ivošová zpěvačka nemůže mít bachor. Hele, a jak se na to díváš, když Heidi teď u nás na Barandově uvádí Intimate Night? Pustíš si tu televizi, jak je tam tak vždycky pohozená a konečně režim, jako... normální pořad. Jo? Že dívat se na ty politiky, to se mi chce zvracet. Ne, už jako, když jsem přijela tu nabídku, tak jako on byl rád, protože konečně pořad, který ho zajímá, že jo? A my se tam dozvídáme, jako i my se tam dozvídáme věci, teď o kterých... Teď jsem chtěl říct, promiň, ty se ještě můžeš dozvědět něco jako ze svého bohatého života. Jako ne, že bych si to jako chtěl upotřebit do další praxe. Hele, já mám nápad. Dneska ten dnešní pořad bude velmi výjimečný, protože tady máme dvě zpěvačky. To jsme ještě nikdy neměli. Máme vždycky jednu písničku. Můžu vás poprosit postupně, že by tentokrát byly písničky dvě. Heidi, začneš, můžeme poprosit. Co to bude, co jsi vybrala? Budeš se čančat? Ne. Já jako ráda se čančám, ale já jsem si řekla, že už bych jako ve svém věku mohla občas zaspívat nějakou takovou dospělejší píseň. Dámy a pánové, tady u nás na Cibulce Heidi Janků.
Já nevím, jestli jste to sledovali taky během té písně. Já jsem sledoval vás tři. To bylo zajímavý. Ivo Štenc se tvářil, jakože tu písničku slyší po 8.50. a jakože promýšlí zrovna něco úplně jiného. Mám pravdu? Ano. Ivoš většinou, když jezdíme po kšeftech, tak on sedí takto, když já zpívám, protože už se na mě nemůže ani dívat. Ne, protože ta písnička v podstatě vznikla, protože ona má tetu a ta je už 100 let sama. Nebo kolik? No, hodně dlouho je. Hodně dlouho je sama. Tak když ona ji volá vždycky, tak já jdu pryč, protože ona mluví s ní asi hodinu, dvě. A baví se pořád o tom sami. Jo. Co tak probírají holky? No například minule probírali, že, že je v noci horko. Mně teda. Jo, jo. Tak ta teta říkala, no. To víš, to už možná budou ty vexle. Slezky vexle znamená přechod. To je hodná teta, to je prýma kamarádka. Ne, tak Ivoš zamyšlený. Petra ta to brala tak jako vědecky, koukala, co odborně má na sobě, odborně text. A Jirka ten začal u nohou a nad pas se nedostal teda během písně. Já jsem si to domyslel. Jo, jako byl... Jirko, o čem byla ta píseň? Já to všechno vím. No, no. To byla hezká. Jo. Dnes se ještě dozvíte, co pořád ku podivu baví manžela Heidi Janků. Já to tušil. Sex. Sex v autě, protože on má rád ty auta. A podíváme se i na náušnice našeho posledního hosta. Kdyby si se postavila na hlavu, tak odjedeš normálně. Zůstaňte na Cibulce až do konce. Připravil jsem si pro vás takový malý test. Pánové, vy teď budete osvobozeni. Dámy, každá teď dostanete... Blok? Fixu? Já neumím malovat. Ne, neboj se, to bych po tobě vůbec nemohl chtít. A umíš psát? To jo. Položím vám 5 jednoduchých otázek. Dám mi krátkou, stručnou odpověď, ano. Jednoslovnou, douslovnou, ale ať to ten už nevidí. Jo, ty ne. Tak, pánové, jakým jídlem vám ta vaše udělá opravdu radost? Jako když třeba si vás chce udobřit, jo? Nebo když máte nějaký narozeniny svátek, co uvaří jedno jídlo, který je opravdu vaše nejoblíbenější. Dámy, pište, až budete mít napsáno. Hned obě věděli, tak schválně. Jirko, jaké je vaše jídlo, který od Petry teda jako, který vás dostane, že ani tu kytaru si nemusíte brát? Mě vodní chutná všechno, ale musím teda říct nějaký konkrétní. Konkrétní jedno jídlo. Jestli vás dostanou v dolky nebo vepřový výpečky se špenátem. Úplně obyčejný věc. Já myslím si, že vždycky, když udělá zapečený brambory se zeleninou, tak mi to strašně chutná. Tam by se mohla chytit. Ale... Zapečený? A jak to dělá? Jako zapečený voloupaný? No, zapeče brambory se zeleninou. Jako, že jsem blbej? Brambory se zeleninou. Ale... Petro, co je tam? Neboješ mi zapečené vědět. Brambory se zeleninou. Hele, že opravdu jo. Ale to, když jsem to vymýšlel, to by mě nenapadlo, že to bude takhle přesně. Ivošku, co ty si dáš dobrého od Heidi? Je to dobrá kuchařka? No, je, ona keca. A jedno jídlo, které tě opravdu dostává? Jo, koprová omáčka. Koprovka, obyčejná koprovka. Jo. S knedlíkem, s bramborem, s vajíčkem, s masíčkem. No, to už je jedno. To už je jedno. Nějaký je příkrem. Heidi. Trefila. Koprovka. Let je 30 let tam furt tu koprovku. Já už ji tak umím. Ježišmane. Tak, dámy, jo, ještě víš? Jaká je nejoblíbenější činnost vašeho manžela? Kdyby nemuseli chodit do práce, kdyby nemuseli vydělávat, co by nejradši furt dělali? Jako seděli u televize a koukali na fotbal. Mm-hmm. Heidi to má napsaný rychle, protože to jsou jenom 3 písmena. No, jasně, ano. Ale... No. Tak, Jirko, začne opět u vás. Co teda jako je nejoblíbenější činnost? Jednoduchá záležitost, práce na chalupě. Cokoliv na chalupě? Cokoliv na chalupě, běhám okolo a kopu a všechno, opravdu. Chalupaření, tak jako chalupaření, to myslím, že by to tam mohlo být, no. By tam mohlo být venčení psa, to docela mám rád, ale myslím, že tam bude ta chalupa. Chalupa, tak chalupa. Petra pokyvuje, vypadá to. No, na druhý pokus to naznačil, já myslím péče. Péče o zvířátka, jo, ale tak to uznáme, ten pejsek tam byl, jo, určitě. Jo.
Teďka krmí ješky. Ješky objevil před barákem, krmí ješky. Kdybyste chtěli vědět, tak nejradši ježek má mlíčko... Namočenou housku v mlíce. Ano. Je vaše nejoblíbenější činnost? Dívat se na žensky. No, hajdy teď tam, a teď tam bude určitě výtvarné umění, architektura. Četba. Já to tušil, sex, a to je pod tím ještě nějaký obrázek? Ne, ne, to není, to jsem tam ještě chtěla něco dopsat, sex v autě, protože on má rád ty auta. Auta mají rádi, no. No, ale já bych to uznal, no, tak jako, no nejdřív se koukne, pak... Dámy, teď se zeptám vás, jakým dárkem by mi udělal největší radost? Tak Jirko, začni. Tak, ne, Heidi má napsáno, Petra promýšlí. Tak Ivašku, co by Heidi chtěla, po čem prahne? Já vím přesně, boty. Boty. Ale i boty. My máme půl baráku, jenom boty. Vždyť má. No. Tak to mě zajímá. Boty, co bys chtěla? Psa? Jo. No podívej se. No ona by chtěla psa. No však já bych chtěla. Tak zněla otázka. A proč ji nechceš povolit psa? Protože by spadnul z pomyslného žebříčku mých hodnot. Tak, Jiříku, co by chtěla Petra? No já mám s kupováním dárku hrozný problémy. Já to v podstatě vůbec neumím, jo. Takže jestli boty, nebo to já bych ani nevěděl, jaký číslo, nebo jestli holinky, nebo... Já bych ti to řekla. Hele, ale to bude... Pozor, ale teď vás musíme pochválit, protože před vysíláním jste byl kupovat silonky. No. Jo, a to jste uměl jako ty velikosti, čísla, barvy, všechno? To já jsem měl informace, jako já jsem viděl, že MK. MK silonky. No, a stejně si je neoblíkla. To bylo úplně zbytečně, jsem tam běžel. A co jste koupil špatně? Ale on to koupil dobře, ale já ze šetrnosti jsem to boku obrátila dozadu. Má ho tady právě. Ježišmarja. Ty si řeknou, oni byli v televizi, ona měla boku na punčošku. Nebude mít silonky na další kšet? Na příště. No, podívej, to bylo jistě, ještě v tom pak bude udit sýr, že jo, to se dělá na to šlapka. Ale co teda by si přála? No, nejhorší je, že my všechno máme, jo, takže když něco potřebujeme během toho roku, si to koupíme a tak. No, hele. Ale já v podstatě jsem nakonec zaspěl k tomu, že ideálně je koupit nějakou takovou jako věcičku třeba ze starožitností, nějakou blbost třeba. Starožitnost. Já nevím, nějakého malého skleněného andílka nebo... Robertka. Fakt nevím, snad nějakou starožitnou drobnou. Je to tam, no. Hele, že jo. To je krá, vy se musíte domluvit, přišla, je to roztomilý. Hele, otázka poslední. No. Váš muž má šanci strávit romantický večer, možná pak i noc, to, jak by se to odvinulo, s jakoukoliv ženou. Herečka, zpěvačka, češka, cizinka, už ani nemusí žít, může to být Marilyn Monroe. Chtěl bych strávit večer se Sharon Stoneovou, třeba. Nemůže to být zvíře. Tože ježek. On krmil ježkem ježka celý den, tak večer by se s ním tam... Tady se nesejdeme rozhodně, protože já ji tak miluju, že vůbec žádná jiná ženská mě nezajímá. Jo. Třeba tam má napsáno Petra Černocká. To by bylo hezký vodní, ale třeba můj typ je, to nevím, jestli si toho všimla Petra, ale můj typ je taková ta Kostková, jak se jmenuje? Tereza Kostková. Tereza Kostková je můj typ. Pozor, tady se... Ale ne, že bych jako myslel na to, jak na to spolu prostě vlítneme. Prostě jasně. Ale jako Tereza Kostková, prostě hezká holka, hezká, krav a mlíko. Pěkně se na ní kouká, hezký oči, ale ta tam nebude, ta tam rozhodně nebude, nevím, co tam bude. Tak schválně. Tereza Kostková je ten typ na večeři, Petra? No, ale ta první verze byla, že žádnou nechce a to mám já. Tak. Ženskou žádnou nechce. A ne. To je vlastně pravda. Nešel by na večeři a v nejhorším Terezu Kostkovou. A neříkaj, že... Tak Ivoši, je nějaký takový... A neříkej Ivoši, že říkám kraviny. To neříkej. No, nechtěl... nikdy neřeknu. No. Žádnou jinou nechci. Ano, ano. Tak kdo by to byl? Já jsem kdysi tančil s Bridget Bardot. Jako byste se fakt viděli? Jo. Já jsem byl v Paříži s Věrou, s mojí bývalou ženou, i předvést, jak ona zpívá, jo. Ano. A moc se tam líbilo, jako, ale měli podmínku, že tam musí 2 roky vůli řeči. Ano, ano, ano. Tak to nepřicházelo na komunistu v úvahu, tak jsme měli pryč.
A večer jsme šli do takového klubu, kde ona byla se svou partou a tančili tam všichni. Tenkrát se tančilo všichni najednou. Ano, ano. A tenkrát jsem si řekl, že nikdy žádnou slavnou ženskou nechci. To, co jsi taky dodržel, že jo? To... No, asi jo. Bridget Bardot. Tak Heidi, odhadla si svého muže nebo ne? Já samozřejmě o této historce vím a chtěla jsem ji tam napsat, ale protože vím, že jako zase z ní tak až nadšený nebyl, i když vím, že byla v té době strašně krásná. Já jsem napsala někoho úplně jiného, nevím, jestli by to bylo na romantickou večeři, ale myslím si, že tahle ta dáma, kdyby mu někdy do ouška zaspívala, tak by byl určitě rád. Ella Fitzgeraldová. No, šlo by to na tu večeři? No? Původně jsem myslel Halina Pavlovská, ale pak... Oni jsou podobný typy. Jo. No. Krásný. Hele, potlesk pro vás, zvládli se to naprosto, naprosto geniálně. A... Ovšem teda, pokud bychom hodnotili vítěze, tak zřejmě vy to máte teda zmáknutý. Vy to hrajete po večerech teda, že jo, tohleto. To se říkali, ono se to jednou bude hodit. Hele, vy vidíte, že vedle mě je pořád jedno místečko volné. Ještě někdo přijde. Nebojte se, nebude to nějaký manželský psycholog, nebo tak teď by... Nebo rovnou rozvodový právník, že byste to tady rovnou mohli podepisovat. Není to teda ani Tereza Kostková. Kdybych věděl, tak nějaký zvířátko pozvu, ale je to velmi krásná, mladá, sympatická dáma, která se jmenuje Bára Vaculíková. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Posaďte se u nás na Cibulce. Já už jsem se díval, když jsme zkoušeli, vy máte největší náušnice na světě, to je... Já vím, ono se s nima hrozně špatně i sedí. Já si myslím, že v těch se musí blbě i ležet, protože to je... To už vůbec nejde. Nutí mě to, jo? Jo, ale já zase s tím nemám vůbec žádný problém, jako je to... To je krásný. Pohodě. Jako jo, takhle, dá se zatáhat. Mě hrozně láká tenhle ten pohyb. Je to a to musí bolet, ne? Ne, no, tak jako je to takový šunt, tak už mi z toho trochu hnisají od rána uši, ale... Ty, kdyby jsi se postavila na hlavu, tak odjedeš normálně. Ale od těch náušnic nechám pryč. My musíme prozradit, proč jste tu, protože Bára je dcerou Petry Černocké. Teď už to víte. Jaká je Petra maminka? Tak teď už asi není ta výchovná, jako že by i teď dávala nějaký rady, ale prozraďte něco. Vy jste směla jako dítě? Vy jste nebyla hluční dítě, nebo jste nedupala, nekopala? Nebo to měla už, když jste byla malá? Byla jste akustické dítě? Já jsem byla velmi akustické dítě, si myslím, že velmi, velmi akustické. Až mě nakonec vykopala, že jo? No, ale to bylo o hodně let později, co jsem se narodila. A jak vycházíte s novým tatínkem? Tak on to vlastně není nový tatínek, to je nový tatínek už 20 let. Už je 20 let novej, tak už je takový už vošoupaný. No já jsem to... Báro! A je potom. Víš co, já jsem tohleto nafasoval, když jí bylo 13, to bylo prostě hrozný. To byl souboj a bylo tam párkrát takových... Ne, že bychom po sobě nějak, kdybychom se byli nebo tak, ale... To do té puberty jsem jí nafasoval a to bylo těžký. No, tak to byl právě ten průbířský kámen. Pak se zjistilo, že nedupete, nesmrkáte, nefrkáte a byla svatba. No. Tam takže prověřený ze všech stran. Určitě. Máte to někdy, a teď se dostávám samozřejmě k písničce, že muzicírujete společně, anebo taková ta naše představa, že přijedete domů, je nedělení odpoledne, co dělat? Mámo, táto, vytahni kytaru, zaspíváme si, kde jsou ta ozvučná dřívka, kam jsem je dala, táto, vyndej vozembou. Stalo se to vlastně leto. A loni poprvé, a to je, musím teda říct, jako díky tomu, že já musím říct, že maminku v poslední době hodně často vnímám jako babičku. To mě trošku překvapila ta první otázka, jaká je jako maminka, protože jako babička je teda úžasná. A ta naše holčička, co mám já teda, nakonec jsme všichni, tak nás loni donutila, že jsme spolu opravdu zpívali o Vánocích, pamatujete si to? Ano. Jo, a bylo to prostě pořád. 24. prosince. Já jsem tam byl taky. Ne, ty jsi hrál na kytaru, ale jako nebyly to koledy. Na kytaru. Jako na elektrickou. A koko dělala. Něco jako takhle. Jo. A my jsme tleskali. A kolik jí? 15? Ne. Mně se líbí, jak jsi řekla, že Petra je babička. Heidi, ty jsi vlastně taky babička už, vy? No, ale já jsem přeskočila jednu fázi. To je jedno, ale jako máš vlastně... Já jsem prababička. Takhle hezký prababičky teď jsou. No.
to je úžasný. Já jsem pravobička už. Ale vrátím se k té písnice. Nemáme tady sice vaší roztomilou dcerku, ale že byste zaspívali nám, že by to bylo poprvé, třeba poprvé, zpívali jste v televizi už takhle někdy jako trio? Myslím, že ani. Ne, jako trio ne. Jako trio ne. A jak se jmenujete jako trio? Já to musím nějak uvíc, rozumíš, že hra Petra Černocká, že? Aha, Pracní Černocká, to je Pračer. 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 A Bára. Pračerba. Dámy a pánové, milí televizní diváci, televize Barrandov, v historické premiéře dnes uvidíte trio Pračerba. Pouští pohodě proudí, zkoumám, půjeli k vám. Routky k proudu se kroutí a já je zaříkám. Pouští pohodě proudí, kouzlím hladině mír. Všechny stránky očí tvých znovu chtěla bych číst. Vetkat lásku prstů spoutaných do tmy tajných míst. Zlatá plátna svítání nám za okna dá. Pračerba. Dámy a pánové, milí diváci, dnešní setkání na Cibulce končí a já jsem rád, že dorazili Heidi Janku a Ivoš Pavlík. Děkujeme. Petra Černecká, Jiří Pracný, Bára Vaculíková. Díky. No a já doufám, že se opět příště sejdeme tady, to znamená na Cibulce. Hezký večer, mějte se pěkně, děkujeme. Teď už úplně mimo, že by se udělali takový, jako byste si chtěli sedět na klíně, takový, jako kdyby to byla závěrečná fotka, že byste se tak jako hezky přitulili, klidně si sedněte. Jo, něco takového, tulící se manžel, vyjadřete pohybem, co k sobě cítíte. Teď to přehnalo. Ano, tam už se to rýsuje krásně. Pozor, laťka je vysoko. Nemáme vás držet nějak, jako to. Hele. Ježišmarja, no. Už aby byly Vánoce. Krása, končím dnešní Cibulku, mějte se hezky.